Kdo je v Kristu, je nové stvoření, co je staré pominulo, hle, je tu nové. Posaďte se. Milé sestřičky, milí bratřičkové, musím vás ujistit, že Pán Ježíš má z každého z vás radost, že jste si dnes udělali čas pro něho. Ten čas, který prožíváte zde, je čas pro Pána Ježíše. Vy jste mladí, bystří, já mám pro vás otázku. Koho mají lidé ve větší úctě? Chlapce, který se narodí v královském paláci jako královské dítě, anebo chlapce, který se narodí jako chudobný chlapec ve smradlavém špinavém chlévě? Koho mají lidé ve větší úctě? To všichni víme, že? Uvedu dva příklady. V roce 356 před naším letopočtem se narodil v Makedonii v královské rodině, v královském paláci chlapec, dali mu jméno Alexandr. Když měl 20 let, začal královat, o dva roky později byl pověřen, aby vedl armádu, a 11 let pak vedl makedonskou armádu. Jeden boj za druhým, všechny bitvy vyhrával. A makedonské panství, makedonskou říši, od Indie až po Egypt ovládl. Ani jednu bitvu neprohrál. Geniální velitel, geniální vojenský vůdce. A vešel do dějin jako Alexandr Veliký. Učili jste se o něm ve škole, že? Když měl 33 let, zemřel na infekci. Druhý chlapec se narodil ve špinavém chlévě, smradlavém chlévě. Neměl žádné bohatství na tomto světě, žádný majetek, žádnou armádu, pracoval jako tesař. A když měl 33 let, tak ho odsoudili a umíral, byl popraven mezi dvěma zločinci jako zločinec. Známe ho. Měl jméno Ježíš. Koho mají lidé ve větší úctě? Toho královského syna, který vedl mnohé války, aby všech vítězil, nikdy neprohrál, dokonce ho někteří považovali za svého boha, a nebo toho chlapce, který se narodil ve chlévě jako chudobný chlapeček a nakonec byl odsouzen jako zločinec mezi zločinci. Koho mají lidé ve větší úctě? Je tu někdo, kdo oslavuje Alexandra Velikého? Možná nějací velitele vojska někde budou na něj myslet. Ale je to zvláštní, že ten chlapec, který se narodil ve špinavém smradlavém chlévě, má dnes na tomto světě 2 miliardy a 300 milionů lidí, kteří si z něho berou vzor. Je to možné, aby si z chlapečka, který se narodil ve špinavém chlévě a nakonec umíral jako zločinec mezi zločinci, aby si lidé vzali vzor? Moderním 21. století? Zázrak. Proč? Protože ten Ježíš byl šířitelem lásky na tomto světě. Protože ten Ježíš byl učitelem úžasné moudrosti, životní moudrosti. A představte si, že jeho učení, i když žádnou knihu nenapsal, je dnes přeloženo už do 4000 jazyků.
A jeho učení za pár let bude přeloženo do všech jazyků na zemi. Není to zvláštní? Ten Ježíš, který byl odsouzen jako zločinec mezi zločince, osvobozoval lidi od sobectví, od chamtivosti, od vnitřního zla, se kterým si nevěděli rady, a činili je svobodnými božími dětmi, božími syny a božími dcerami. Je to zvláštní. Toho geniálního vojevůdce možná vzpomínají nějací velitele vojska, ale jestli si berou z něho vzor, nevíme, ale z Ježíše narozeného ve špinavém chlévě si berou vzor miliony ba miliardy lidí na naší zemi. Je to možné? Proč? Protože Ježíš byl mimořádnou osobností. Nikdy nic zlého neudělal, nikomu neublížil, vždycky lidem pomáhal, každému, kdo byl v nějaké nouzi, tak pomohl a měl mimořádný vliv lásky ke všem lidem. Zvláštní osobnost v dějinách. A když Ježíš začal působit potom i skrze své apoštoly, tak národy kolem Středozemního moře i v Evropě se rozhodly, že ten Ježíš je tak důležitý, tak významný, že se dějiny musí začít na novo počítat od jeho narození. A ustanovili, že jeho narození znamená v dějinách veliký zlom a že se narození Ježíše Krista bude počítat jako počátek nové epochy v dějinách lidstva. Všechny národy to začaly přijímat a dnes máme 2019 od Ježíše Krista, od narození Ježíše Krista. Není to zvláštní, že ten chlapeček narozený ve špinavém chlévě, v tom smradu, je tak důležitý, že se stal středem dějin. Je ve středu dějin. A všichni ho s velikou úctou respektují jako nositele lásky, nositele dobra, nositele moudrosti a dárce duchovní svobody, kterou nikdo jiný člověku dát nemůže. Láska je to nejdůležitější, co Pán Ježíš do tohoto světa přinesl. Stal se středem dějin. Až bude druhá chvíle zpěvu, tak každý z vás dostane knížečku Ježíš střed dějin. Proč? Protože skrze tuto knížečku, která je dárem od Pána, skrze tu knížečku vám Pán Ježíš nabídne, že se chce stát středem vašeho života. Že chce vnášet do vašeho života lásku, moudrost, pravdu, světlo, všechno dobré, všechno nejlepší. A jestli se rozhodnete dát Pánu Ježíši to místo ve středu svého srdce a stane se středem vašeho života, pak budete šťastnými lidmi. Šťastnými lidmi, protože Ježíš je ten, který proměňuje člověka. Z otroka činí svobodného člověka. Člověka šťastného, jehož smysl života má tu nejlepší kvalitu. Pane Ježíš si každého z vás velice váží a každému z vás nabízí, že by vás chtěl vést ve vašem osobním životě a nabízí vám, abyste ho dali do středu vašeho myšlení i vašeho životního programu. Jste ochotní? Národy, které Ježíše přijali, poznali, že v Ježíši přichází do života osobního, rodinného i společenského
tak nádherné hodnoty, jaké nikde jinde na světě nejsou a nikdo je nenabízí. Jste ochotní učinit Ježíše středem svého života, svého myšlení, svého životního programu? Ježíš je středem dějin a zůstane středem dějin. Komunistům se to nelíbilo. Přišli s návrhem i do Organizace spojených národů, aby se to změnilo, aby se začalo počítat nové dějiny od říjnové revoluce. Ale neprošlo to. Komunismus padl a Ježíš zůstal ve středu dějin. Je středem dějin a chce být středem tvého osobního života. Proč? No, protože tě má rád. Protože jsi tě zamiloval. Myslí na tebe každý den. Ani si to možná neuvědomuješ, že Pán Ježíš tě tak miluje, že na tebe každý den myslí. A každý den ti přeje to nejlepší. A Pán Ježíš chce, abys měl zvláštní životní program. On si tě chce použít jako zvláštní nástroj, skrze který bude přinášet do světa světlo a pravdu. No, mnozí mladí lidé si řeknou, mě si chce použít, já jsem obyčejný kluk. Děvčatka si řeknou, já jsem obyčejná holka, k čemu si mě může Pán Ježíš použít? A je to zvláštní. Pán Ježíš si právě ty nejobyčejnější holky a kluky používá k velikým věcem. Když se díváme do dějin, tak jsme překvapeni, že obyčejná děvčata, obyčejní kluci se stanou mimořádnými nástroji v Božích rukou a přinášejí do tohoto světa to, co nikdo jim nepřináší. Ve Finsku se narodila dívenka, dali jí jméno Matilda. Když jí v 9 měsících umřela maminka, starali se od ní dvě starší sestřičky, v 15 letech ukončila vzdělání a v 18 letech prožívala hlubokou krizi, nevěděla, kvůli čemu vlastně žije. Prožívala takové deprese, že si nevěděla rady se sebou. A právě v té době přišel do jejich města evangelista a zvěstoval, že Ježíš může každému člověku, i tomu, který si neví rady se sebou, dát nový program a novou vizi do života. A ona si řekla, tak to platí pro mě. Tak Pane Ježíši, přijímám tě, prosím tě, dej mému životu smysl a pravou hodnotu. Odevzdala svůj život Panu Ježíši. Úplně se její život změnil. Stala se radostnou dívkou. Její tatínek byl představitelem města a jednou, asi půl roce po jejím obrácení, přivedl z vězení, které tam bylo v tom městě, jednoho vězně, aby jim doma opravil nějaké věci pokažené. Vězen začal opravovat, ona se na něho dívala, pak přišla k němu a řekla mu, víte, co změnilo můj život? Můj život úplně změnil Ježíš Kristus. A začala tomu vězni vyprávět o Panu Ježíši. Vězeň poslouchal, protože se do vězení dostal kvůli tomu, že spáchal všelijaké nedobré věci. A pak jí řekl, a mohla bys přijet do vězení a říct to také ostatním vězňům? Tatínek jí dal dovolení, šla do vězení, vyprávěla vězňům, jak změnil její život. A vězni řekli, přijď zase, přijď znovu. A začala chodit pravidelně do vězení. Když se to dozvěděli v sousedním městě, že tam je skvělá dívka, která umí vykrádat do Pánu Ježíši, tak ji začali pozývat do vězení, do různých vězení v různých městech. Za pár let chodila po všech vězeních ve Finsku. A pak už celý život věnovala vězňům. Mnoho tisíc vězňů
uvěřilo v Pana Ježíše jejím svědectvím. A z obyčejné dívky, zoufalé, nešťastné, se stala takovým nástrojem Božím pro záchranu nesmírně mnohých. A když pak odešla na věčnost v 64 letech, tak byla o ní napsaná knížka Matilda Vrede, anděl vězňů. Z obyčejné dívky si Pán Ježíš učinil anděla vězňů. A tisíce vězňů za ní děkovalo, že jim přinesla světlo do života. I z tebe si může Pán Ježíš učinit takového anděla, který bude přinášet poselství evangelia druhým lidem. I chlapce, nejen děvčata. Tak v Norsku se narodil chlapec, který tatínka nikdy neviděl, protože se narodil jako nemanželské dítě. A maminka mu řekla, že ho nechtěla. Že je nechtěným chlapcem. A vyrůstal, žádná láska. A tak si často říkal, neměl jsem se vůbec nikdy narodit. Když se mu dařilo špatně ve škole, neměl jsem se narodit. Když pak dorůstal, naříkal, neměl jsem se narodit. Svět by byl lepší, kdybych se nikdy nenarodil. Ve 12 letech už ho začali kamarádi svádět. Ve 14 letech se dostal do takové skupiny mladých lidí, kteří vyváděli všelijaké zlé věci. A v 17 letech se dostal do vězení, na 2 roky odsouzený, protože se dopouštěl už kriminálních činů s jinými kluky. A stále si říkal, neměl jsem se nikdy narodit. Svět by byl lepší, kdybych se nikdy nenarodil. 2 roky byl ve vězení. Když ho pak propustili, šel po ulici a tam byla skupina mladých mužů, kteří se na něho dívali, že je smutný, takový zničený. Přišli k němu a začali mu vyprávět, chtěli bys být radostným člověkem? Tak jim řekl, že jde z vězení, že ten život za nic nestojí, neměl se nikdy narodit. A víš, že tu je někdo, kdo tě nesmírně miluje a kdo tvému životu může dát smysl? Že tu je Ježíš Kristus? Chtěl bys ho poznat? Chtěl bys, aby tvůj život proměnil? Aby ten život, který nemá žádný smysl, měl smysl a hodnotu? Chtěl bys? No jistě, že bych chtěl. Tak mu o Pánu Ježíši vypravili všechno, kladli mu otázky a když pak večer odešel domů, klekl na kolena, a Pánu Ježíši řekl všechny své životní problémy. A poprosil ho, Pane, jestli to je pravda, že ty dovedeš opravdu člověka proměnit ze smutného a zoufalého a bezvýznamného člověka v nové stvoření, prosím tě, udělej to se mnou. Ráno vstal plný radosti a jistoty, že Pán Ježíš jeho život proměňuje. Zašel na policejní stanici a řekl jim, už mě tu nikdy neuvidíte, protože to, co nedokázal psycholog za 2 roky ve vězení, ani policajti, kteří mě hlídali, to Ježíš Kristus dokázal za jednu noc. Proměnil můj život a můj život se stal novým, radostným, šťastným. Vím, proč žijí, vím, že mám Otce v nebi, vím, že můj život má smysl, že můj život má jasný cíl. Policajti byli velice překvapeni. A víte, co je z něho dnes? Dnes je z něho zvěstovatel evangelia, který jezdí po Evropě, zvěstuje Pana Ježíše. Na Slovensku už byl několikrát a v minulém roce jsem se s ním osobně setkal. Šťastný člověk, který vypravuje lidem, jak Pán Ježíš může i toho zoufalého člověka, který si neví rady se sebou, se svým životem, proměnit ve člověka nového šťastného. Kdy? Když mu člověk dá první místo ve svém srdci, ve svém nitru. Je to nesmírně, nesmírně důležité. Když jsem četl slova, která jsou v Bibli napsána, která Pán Bůh řekl Adamovi, prach si a v prach se obrátíš. Vzpomínáte si. To je hrozné slovo, že?
Když jsem si uvědomil, tak já jsem jenom troška prachu. Jakou hodnotu má prach? No nulovou. Tak jsem řekl, že tak mám nulovou hodnotu, protože jsem troška prachu. Každý z nás je trošku prachu. Prosím vás, a může mít nula někdy hodnotu? Může. Může. Víte kdy? Když se před nulu postaví jednička. Když se před nulu postaví jednička, tak nula s jedničkou má hodnotu 10. A když mi to Pán Ježíš takhle zjevil, tak jsem si řekl, Pane Ježíši, tak ty jsi jednička. Ty budeš stát přede mnou, před tou nulou a já spolu chci žít pro tebe. Chci být Boží desítkou s tebou. Ty dáš mně, který jsem jenom obyčejná nula, bezhodnotná, ty dáš mému životu nový smysl. A já vám mohu říci, že od 14 let mám Pana Ježíše na prvním místě, nikdy mě nesklamal, je úžasným průvodcem, úžasným dárcem moudrosti, laskavým, plným milosti a nikdo nedovede člověka tak vést, usměrňovat a radit člověku, jak Ježíš Kristus. Doporučuji vám z celého srdce, dejte Pána Ježíše na první místo a vaše nula bude mít hodnotu Boží desítky. Chcete to udělat? Já vám to z celého srdce doporučuji. Dejte Pánu Ježíši první místo, aby byl před vaší nulou a budete Boží desítkou každý den ve svém životě. Každý, kdo to udělá, tak je šťastným člověkem. V Albánii vyrůstala dívka jménem Tereska. Rodiče byli bohatí, přijala Pana Ježíše a řekla, Pane Ježíši, chci být tobě užitečná. A Pan Ježíš ukázal, aby šla tam, kde jsou chudobní lidé, do Indie. Tak tam odjela. A když viděla na ulicích ležet lidi, o které se nikdo nestaral, tak je začala sklízet, pronajala si jeden sklep v jednom domě a do toho sklepa je tam nosila, nějaké získala spolupracovnice. A tam se ve sklepě starala o ty chudáky, o které nikdo neměl zájem, protože v Indii byl takový zvyk. Ti nejhorší zůstali ležet na zemi. A jednou tam přijel za ní novinář z Ameriky, díval se, co tam dělá, pár dnů tam byl s ní. Viděl, jak tam v tom sklepě, kde jsou ti chudáci položení na zem, lítají také i potkani. Byl velice překvapen. A řekl jí, já bych takovou práci nedělal ani za $1,000,000. A ona mu řekla, já bych to za $1,000,000 také nedělala. Proč? No, protože láska se nedá koupit ani za $1,000,000. A ona chtěla lásku Pana Ježíše šířit mezi těmi nejbídnějšími lidmi, kteří tam byli. Vešla do dějin, dostala nakonec i Nobelovou cenu jako matka Teresa. Určitě jste o ní slyšeli. Rozdávala lásku těm nejbídnějším. V Indii se dějí různé zázraky v dnešní době. Byla tam skupina děvčat, která se rozhodla, věřících děvčat, že půjdou zvěstovat evangelium děvčatům do vesnic. Vzali si pár stanů, postavili si své stany a modlili se horlivě a pak navazovali kontakty s děvčaty a dávali jim svědectví. A tak se stěhovali z jedné vesnice do druhé a všude, kam přišli, tak Pán Bůh dával velké požehnání, protože ta děvčata se velmi horlivě modlila. A jednou pozdě večer se ta vedoucí dívá, že v jednom stanu se ještě svítí. A už bylo tma. Tak se šla podívat, co se tam děje, že v tom stanu je ještě světlo. Podívala se a vidí, děvče klečí na kolenou,
v jedné ruce drží svíčku a v druhé ruce drží seznam děvčat, za které se modlí. Víte, kolik tam měla jmen na tom seznamu? Přes 500. A než všechna jména panu Ježíši předložila, tak jí to trvalo dlouho, i do noci. A viděla, když se začneme modlit za konkrétní lidi, tak Pán Bůh začne s těmi konkrétními lidmi dělat zázraky. Všecká děvčata se začala modlit za konkrétní lidi. A já mám na vás prosbu. Chcete dát panu Ježíši první místo a chcete, aby vás používal jako své boží posly? Každého z vás prosím, napiš si na lístek aspoň 10 jmen svých spolužáků, kteří pana Ježíše ještě neznají. Aspoň 10 spolužáček a začni se modlit za ně. Každý den. Jste ochotní? Jestli si napíšete každý aspoň 10 jmen a každý den se začnete modlit, tak Pán Bůh začne dělat skrze vás veliké zázraky. Protože on potřebuje obyčejné lidi, obyčejné kluky, obyčejné dívky, jako nástroje, skrze které chce dát požehnání druhým, aby druzí lidé byli šťastní v Panu Ježíši. Já vám ze srdce přeji, aby Pán Ježíš byl středem vašeho života a byl by tou jedničkou před nulou a abyste každý den se modlili aspoň za 10 konkrétních kamarádů, kamarádek, aby Pán Bůh jim udělil milost pro jejich spasení. Jste ochotní? Když vás Pán Bůh povzbudí, tu knížku, kterou dostanete za chvíli, si vemte jako poselství od Pana Ježíše, protože chce být středem vašeho života a chce vás učinit mimořádně požehnanými ve vašem životě, v rodině, ve společenství a všude, kam vás pošle. Ať vám bohatě žehná. Pomodlíme se. Pane Ježíši, děkujeme ti, že jsi vstoupil do dějin jako ten ubohý chlapec a narodil se ve špinavém chlévě. Ale že se svou láskou stal středem dějin. A my si uvědomujeme, že jsi středem dějin. Buď také středem našeho života. Naplňuj nás láskou, moudrostí. Osvobozuj od všech hříchů a všeho zlého. A dej nám tu milost, abychom tě měli jako jedničku, která stojí před nulou a našemu životu dává hodnotu Boží desítky, abys byl oslaven a abys mnohým našim kamarádům daroval skrze naši službu spasení a nový život. Poroučíme se do tvé milosti, do tvého vedení, do tvé ochrany. Díky ti za to, že nás miluješ.